Integrační centrum Kosatec je součástí projektu České abilimpijské asociace, která již více jak 11 let pomáhá lidem se zdravotním nebo sociálním handicapem. Asi nejdůležitější je vytvořit pro lidi s nějakým postižením zázemí, aby si našli možnost zapojení do běžného života. Kosatec. Integrační centrum sociálních aktivit funguje v Pardubicích od 1. září roku 2011 a stalo se součástí integrovaného plánu rozvoje města. Budova Kosatce se nachází ve vnitrobloku v samém centru Pardubic nedaleko třídy Míru a je dobře dostupná i městskou hromadnou dopravou. Klienti zde najdou jak klid a ticho v upravené zahradě, tak spoustu aktivit v tréninkových dílnách. Klient přijde a má nějakou zakázku. Pokud se ta zakázka týká práce, hledání práce, ať už na otevřeném trhu práce nebo na chráněném místě, tak mu nabídneme, jestli se nechce nějakou pracovní dovednost vyzkoušet v našich tréninkových dílnách. Má možnost vyzkoušet truhlárnu, šicí dílnu, montážní dílnu, kde třeba lepíme knížky pro Pardubickou knihovnu. Má možnost vyzkoušet tréninkovou kavárnu a kuchyň. Pokud klienta nabídka zaujme, domluvíme s vedoucím dílny možnost vyzkoušení si práce v dané dílně. Dílny jsou tvořeny pro menší kolektivy 3 až 4 osob, což je pro klienty s handicapem příjemnější. Činnosti v dílnách vedou zaměstnanci centra, také lidé s handicapem. Jsem tady roka půl. Proč jsem tady? Jsem tady, že se těžko hledá práce pro zdravotně tělesně postižené osoby. Hledal jsem práci v Hradci v Pardubicích a nabízela se práce jenom ve skladě škrábání plastů, což mi nevyhovovalo. Pak mě oslovil pan Krpálek, který mi nabídnul dělat svačinky, dělat truhlářské dílně, včely, takže jsem tady měl daleko větší možnosti a realizovat se tady. Kosatec pro mě znamená novou příležitost, jak se znova zařadit do pracovního života. Pardubické integrační centrum nabízí systematickou terapii formou psychoterapeutického rozhovoru nebo sociální rehabilitaci. Najdete tu i příjemnou tréninkovou kavárnu u tiskaře Brixe. Zde si můžete vychutnat lahodnou kávu, domácí štrůdl či medovník. Určitě dodržujeme individuální přístup, to znamená, co člověk, to odborník na svůj život, a my v žádném případě nejsme jeho vedoucí ani jeho učitel, jsme člověk, který ho provází a vlastně jsme rádi, že nám otevře tu bránu ke svému životu, my zkoušíme mu porozumět a nasměrovat ho, aby tu cestu neměl tak trnitou.